Pojďme se na stránku s promokodama, kterou máme v popisku videa. A do Enter promokód si zadáme promokód, který máme ke skopírování v popisku videa, anebo na obrazovce. Dále potom klikneme Redeem a pokud se nám zobrazí palec nahoru, promokód jsme redeemli úspěšně. A nyní se můžeme jít podívat na našeho avataru a vzít si tu věc na sebe. Věc na nás bude vypadat nějak takhle.